No, ale tady je všechno na zemi. Co tady všechno lítá, co máte říct? A ty máš plnou pusu čup, když jsi to už říkej. Pusně! Skoro. Tam někde dává ty razítka. To malé vodí. A to je krásné. Dívej, že to může přehodit. Už je počtáme na mě, ne? Nebo ty víte, co jim, ale nebudou vidět. Ne, on je tam taky. Je mi tam tak taky. Ahoj! Chceš to, mám ti to vzít? Já pak mi to podáš. Děkuji. Papa, ahoj. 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 To má ty nohy nahoře. Kuk. Čau. Na ruku? Na kusu se jich to nebalo. Tak na to máš malou kusu. Ještě to můžeme dát na nohu. Nebo na nohu. No? Já jsem tu tam možná vlazená, tak krásně. A z druhé strany by měli být někdy jako čičky. Kdy budete? To ještě nebudu možná přehrát. No, je tam jenom jedno. Je to vidím jednoho známého teraz. Jasně, určitě. No, on je to.